Právě byl schválen prospekt skupiny Caro Leather a Caro se tak stane 12. firmou na hlavním trhu pražské burzy. A já mám tady Jakuba Hemerku, CFO skupiny. Kubo, ahoj. Ahoj Přemku, díky za pozvání a zdravím diváky a posluchače. Jaký je to pocit, že se zařadíte mezi elitu na českém kapitálovém trhu? Je to skvělý pocit, je to završení naší 6leté práce, 6letého působení na trhu Start a věříme, že je to pro nás nová etapa, která přinese další příležitosti a výzvy. Pojďme se možná rychle vrátit na začátek vašeho příběhu. Caro vstoupilo na trh v roce 2019, na trh Start. V čem vám burza pomohla a jak se Caro od té doby změnilo? Caro se díky tomu dokázalo posunout, řekněme, do jiné kategorie firem. Jsme dneska menší střední firmou, ale ve svém oboru významnou v rámci evropského kontextu. Byli jsme schopni vybudovat díky tomu, dobudovat a vybudovat druhý výrobní závod, obsadit nové tržní segmenty, rozvíjet se a i z pohledu naší velikosti, když to vezmu z řeči čísel, tak EBITDA oproti tomu vstupu versus to, co budeme mít, máme nebo budeme mít v blízké budoucnosti, je blízko téměř 10násobku, stejně tak se pohybuje tržní kapitalizace, to znamená i ta firma z pohledu toho vnějšího okolí, tak jak ji hodnotí investoři, tak jak ji hodnotíme my sami, vyrostla. Vy jste vstupovali s tržní kapitalizací kolem 120 milionů korun a v dnešní době ta hodnota osciluje kolem 1,2 miliardy korun. Jak náročný pro vás byl vůbec proces ať už vstupu na trh a teď i přestupu na ten hlavní regulovaný trh? Je to věc, která není krátkodobá. To znamená, pokud se management dohromady s majiteli rozhodnou pro rozvojovou strategii ve firmě, tak mají spoustu, řekněme, variant, jak toho dosáhnout. Samozřejmě je potřeba, aby ten jejich core business to umožňoval. Ale pokud ty příležitosti na trhu mají a hledají ty zdroje, jak je financovat, tak kapitálový trh dohromady s bankovním sektorem jsou jedna z cest a je to cesta, která vám umožní investovat, čelit výzvám, který vám ten trh přináší a zároveň nestratit tu kontrolu, nestratit schopnost ovlivňovat tu vizi a odpracovávat to každý den. Je důležitý se koukat na to rozhodnutí dlouhodobě, to znamená, pokud si vybíráte partnery, který vás tím mají provázet, tak aby to byly třeba v případě poradců partneři nejenom pro ten samotný vstup na ten trh, ale aby to byl partner, který s váma potom bude následně pracovat a pomůže vám se na tom trhu kvalitně prezentovat třeba. Proč jste se rozhodli, že z trhu Start přejdete na trh Prime? Co to přinese firmě a co by to mělo přinést především vašim investorům? Když to řeknu heslovitě, tak očekávání jsou jednak noví investoři a vyšší likvidita, ale zase v tom širším kontextu toho našeho dlouhodobého fungování jsme to považovali za přirozený vývoj, kdy jsme vstupovali jako opravdu malá firma na trh Start. Byli jsme rádi za tu příležitost, že jsme tam mohli vstoupit, že jsme mohli obhájit v úzovkách to, že to dává smysl, ukázat to nejprve burze, potom investorům. Ti nám dali důvěru a my se jim chceme také odměnit, aby ty původní, kteří do nás investovali na tom začátku, se mohli participovat na tom našem úspěchu tím, že budou také mít titul na likvidnějším trhu. Co máte v plánu na rok 2026? Jsou to věci, které částečně souvisí s tím přestupem. Pracujeme na tom, abychom reportovali v IFRS. To je, řekněme, další krok v té standardizaci té firmy. My pořád ještě jsme fungováním blíž rodinná firma než korporace, ale ty procesy se u nás standardizují a je to v tom jakoby dobrým slova smyslu, v tom přirozeném vývoji. Potom jsou to věci, které máme, řekněme, již dlouhodobě v plánu, to znamená
pracujeme na rozšiřování našeho produktového portfolia, protože to je to, co nám přináší růst EBITDA. Pracujeme na akvizičních příležitostech, aby to bylo synergický právě s tím rozšiřováním našeho portfolia a chtěli bychom se v tomto roce dostat k buybacku. Zní to jako hromada práce, kterou máte za sebou a před sebou. Nelituješ ty ze svého pohledu vstupu na burzu? Ne. Co se týče vývoje Kara, tak samozřejmě já jsem trošku ovlivněný tím, že s tou firmou jsem spojený teďka 9 let, to znamená, nevidím to zvnějšku, ale věřím, že to bylo to nejlepší rozhodnutí, které jsme v tom daném čase mohli udělat, že nás to provedlo těžkýma, řekněme, výzvama, což byla výstavba nového brtnického závodu v situaci nejprve dopadu covidu, následně zahájení válečného konfliktu na Ukrajině, který ovlivnil spoustu cen, pro nás ten nejhorší možný moment, ale i díky právě tomu, že jsme měli ten kredit kotované firmy na pražské burzi, tak jsme dokázali tímto obdobím projít, zvládnout ty naše cíle, byť třeba některé se zpozdily v čase, a že můžeme jít po té cestě, po kterou považujeme za správnou, že stále můžeme to odpracovávat. A jak jsem říkal, je důležitý a řekl bych to teďka pro majitele těch firm, kteří o tom třeba uvažují a koukají potom, jak přivést kapitál na další rozvoj do firmy, tak si vybírat ten tým s nějakou dlouhodobou vizí, s dlouhodobou perspektivou, kam tu firmu přivést. Jo? Tady bych třeba jako v uvozovkách rád poděkoval i Startupu, který nás opravdu téma 6 lety práce provázelo a nebylo to tak, že by nám otevřelo dveře a pak už by nás v tom novém světě nechalo bez pomoci. Jo? Stejně tak nám pomohli právníci, který, ať už to byl primární úpis, sekundární úpis nebo teď přestup na Prime, nám pomohli tu věc po té formální stránce dotáhnout do té podoby, abychom ty úkoly zvládli. Kubo, já ti taky moc děkuji za celé Startupo, za spolupráci a jak jsi to říkal, ta spolupráce samozřejmě nekončí, pokračujeme spolu dál a budu se těšit u dalších transakcí a u dalšího rozvoje Karo, že se opět budeme potkávat. Děkuju a já budu věřit, že budeme nejenom jako našim investorům, ale celému českému kapitálovému trhu dělat dobrý jméno a dokazovat, že to má smysl. Díky. Takže díky.